Ahoj, lásko. Ahoj, Bubi. Ježiši Krista. Tak mi pověz, že je všecko v pořádku, že jsi živá, že jsi zdravá, že se všecko podařilo tak, jak mělo. Všetko je úplně v pohodě, všetci jsou v pohodě. Teraz jsem byla pár dní dozadu u vašich a neviem, či sa to tak tebe dostalo, ale už máš ďalšieho synovca Adamka a je strašne krásny, zlatý a všetci ti strašne držia palce. Som na teba strašne hrdá a mega sa na teba teším. Už sa strašne teším, keď prídeš domov. A ja ani neviem, čo ti mám vlastne hovoriť, lebo sa toho toľko stalo a toľko vecí by som ti chcela povedať. Moc rád som ťa slyšel, ja tebe moc milujú a všetky tam pozdravuj. Mám tě rád. Já tebe, papa. Teď jsem se fakt snažil jí prostě poslouchat, aby jsem si toho vzal co nejvíc, protože tady to je takový život, že jsem byl připravený, když to bude ona na 15 otázek, ale nakonec jsem měl jednu otázku a to je jenom tu nejdůležitější, jestli je všechno v pořádku, jestli ona je zdravá. A to mi stačilo.